Tak mi vyprávěj o tom tvým dramatu, jak to dopadlo. Dopadlo to tak, šéfe, že jsem to omylem dal do jiného hrníčku. Co jsi omylem dal kam? Do jakého hrníčku? To nemůžu říct. To mi řekneš. Co jsi vzal babičce? Nemůžu říct. Co, já to chci slyšet od tebe. No, řetíce jsem jí vzal. Zlatý. Ale to víte. No, nevím. Kdyby to byl řetěz na vrata, tak bys ho asi nekrat, ne? Ty jsi ho odnes někam do zastavárny, jo, zase za to peníze. Ale to víte. Babička tě udala na policii, že si jí ukradl zlatý řetíze. To ne. Kolik jsi za něj dostal? Částku už nevím. A co jsi udělal s těma penězma? Chlást? No, To ti není blbý? to ne. Já jsem ho omylem, šéfe, dal jsem ho omylem do jiného hrníčku. Slyšel jsem hluk, To je pohádka od pana Majera, ty vole, hele. ale omylem do jiného hrníčku. Chápete to? No, nemůžu úplně říct, že bych to chápal, ale... Kdybyste byl jako můj strejda. Pane šéf, ale nesmějte se, prosím.